No zdraví. Tak co? Musíš někoho na to? Žiju prací. Sto! No to jste zhulený nebo co? Možná bys už měla mít děti. No já v tvém věku, holka. Maruško, tohle není dobrý tělový mlíko. Ty máš suší pleť, ty bys potřeboval úplně jinou řadu. To byste nevěřili, kolik je v Praze kreténů. Nebo mám na ně smůlu. Tohle se teď jako v Praze nosí? Nenosí. Ty jsi tě přišel zachránit, já si tě vezmu. Ty jsi taková kráva. Co tady děláš? To je platí! Jde pryč, Jiřičko, jdi pryč. Ty nevíš, že mě nemůžeš vidět v šatech před svatbou? Ano, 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 ano. Já jsem nevnitř! To snad už je trochu moc! Maruško, potřebujeme pomoc. Karolinka se bude vdávat. To je ostuda. To je skvělý.